První dvě třetiny jsme nehrali tak, jak bychom chtěli, jak bychom očekávali, a oni nás tam prehrávali, robili jsme kopec chyb, kopec zbytočných faulov a to nastal zápas. Dá se říct, že ten poslední krok je nejtěžší a že třeba trochu na vás dolehla ta tího okamžiku, nebo čím se to vysvětlit? To si nemyslím, máme to zkušené, musíme na to, aby jsme takéto zápasy zvládali, prostě spravili jsme nějaké chyby v první třetině, jim to tam padlo, co nás ještě Vilda podržal, a to musíme z naší hry odstranit. Dařilo se vám tolik dostávat do vážnějších golových situací, tak bylo to třeba i dobrou obranou Třince? Na každou obranu je nějaký recept, já si myslím, že jsme se málo tlačili před tu bránu, málo jsme tam posílali ty puky, a to, co nás dobilo počas celé sezóny, tak to jsem tam moc dneska neviděl. Už vám do toho sedmého zápasu pomoci ten gol v powerplay? Já si myslím, že ta třetí třetina byla dobrá, mali jsme tam nějaké šance, tyčky, a my se musíme od toho odrazit. Zabudnu na tento zápas a připravit se na ten sedmý zápas. Neděli sedmý rozhodující zápas, jak se těšíte zpátky na domácí prostředí, na domácí fanoušky? Tak určitě se těšíme, víme, že nás poženou, přijde zase plná hala, poženou nás dopredu, a my musíme vrátit to, co oni nás, to, co nám oni dávají celou sezónu. 9. společnost D plus D Real. Generální partner HC Dynamo Pardubice.